championships to visit also maybe at least few parts of our country. You can meet with Czech people in maybe a little bit closer way, and also not only at the course of canoe sprint. We are getting ready for the next final B that is right now preparing at the mark of 500 meters. It's gonna be the final B of category C1 man for 500 meters. First lane and Kazakhstan and Mikhail Yemelyanov. Second lane and Japanese Takayuki Kokai. Getting ready for the first stroke. Lane number three and Spain, David Fernandez Marquez, man who was born in September 1990. Will compete also with guy from Slovakia, Matej Rusnak, is in the lane at number four. This is the man representing the country that used to be even closer with Czech Republic. 25 years and one day ago, the decision was made that Czechoslovakia will go together no longer. We will have Czech and Slovak Republic instead. Lane number five, Greece and Stefanos Dimopoulos. Lane number six, Stefo Lutz from Croatia. Lane number seven, Oleksandr Makhmishchuk, man who finished ninth in this year's European Championship that was taking place in Plovdiv, Bulgaria. Estonia and Josep Karlsson in lane number eight. And Irakian Padlo in lane number nine, Ali Dregar Gardin Aldain. Martin Fuchsa pojede v finále této kategorie C1 muži 500 metrů v 11 hodin a 33 minut, o 6 minut dříve ještě Josef Dostál kategorie kajakářů 500 metrů. Teď ale C1 muži 500 metrů a v finále B vše připraveno, včetně reprezentanta Slovenska Matěje Rusnáka, 29letý rodák z Trnavy, 178 cm a 79 kg. Opravdu stejně jako ostatní kanoisté, velmi silný, ale na pětistovku také hodně dynamický. To je ten předpoklad k tomu, aby závodníci uspěli také ve finále B. Čekáme také na nájezd závodníka, který reprezentuje Ukrajinu, Alexej Mikšukšin. Teď v tuto chvíli ještě několik desítek centimetrů před tou hlavní startovní linií. Teď už je ale vše v pořádku a čekáme tedy souboj i tady o desáté místo kategorie C1 muži na 500 metrů finále B. Závodníci, kteří právě teď odstartovali, budeme mít k dispozici jeden mezičas, ale také pohled z tribun a z komentátorské věže, tak abychom viděli nejenom skvělého závodníka ze Slovenska, ale také Španěla, který je v dráze číslo 3, anebo Řeka a Chorvata, to jsou dráhy číslo 5 a 6. Štefo Lutz z Chorvatska, závodník šestce, který v tuto chvíli jede velmi dobře. Ukrajinec ale dostává po prvních 120 metrech na první pozici a jede nejrychlejší kadenci. Teď si ho našli také kamery, nejenom kamery, které vysílají sem nám prostor, ale také České televize, tak aby všichni diváci České republice mohli vidět, jakým způsobem si závodníci vedou. Ukrajinec zatím na první pozici, Španěl se teď ale dostává na pozici číslo 1. Vedle něho jede Slovák, který je na úrovni 3. a 4. místa. It's very close call here in the half part, in the 250 mark of C1 man for 500 meters. In the first place there is the Ukrainian Padlo Oleksandr Makhmishchuk, who is also paddling head-to-head with David Fernandez Marquez representing Spain. Very closely is the representative of Greece, who is paddling in lane number five, Stefanos Dimopoulos, and also the Slovakian paddler Matej Rusnak. There are no big differences. It will be the fight till the last centimeter of this 500-meter race. Díváme se na dráhy číslo 3, tam vidíme Španěla, který je teď na úrovni Ukrajince. Španělsko-ukrajinský souboj v dráhách číslo 3 a také v dráhách číslo 7. Pokud se podíváme na sedmičku, tak to je právě závodník z Ukrajiny, který teď jede o několik centimetrů pravděpodobně i na druhém místě. Nesmíme ale zapomenout také na pětku a Řek, který teď bude bojovat o první místo ve finále B. Tohle je obrovský řecký útok, ale Španěl se nevzdává. Teď vidíte to trikotí ve třetí laně, jak se Španěl tlačí dopředu, ale pozor na slovenské barvy, které se mohou dostat ještě na třetí pozici, protože Ukrajině vzhůne. Matěj tuhle chvíli útočí na pozici číslo 3 ve finále B a tady si počkáme na cílovou fotografii, ale myslím, že třetí pozice by pro slovenské barvy ve finále B mohla klapnout.
kout. Ukrajinec jel hodně vysoké tempo, ale neudržel ho na posledních 100-120 metrech. Tam začal ztrácet. Pak přišly ty drtivé útoky, které si spojujeme především se Španělem a samozřejmě také Řekem Stefanosem Dimopoulosem, který tam vlétl v té poslední 50. hodně z ostra. Jak nevyzpytatelná může být trať na 500 metrů, to jsme viděli i v tuto chvíli ve finále B, protože i slovenský reprezentant hodně útočil a to bylo po první zhruba 80. na zhruba děleném 6., 7. a 8. místě. Teď si ale kamery hledají také právě slovenského reprezentanta. Budeme sledovat ale také ukrajinské výsledky a zároveň výsledky, které nás dovedou ke Stefanu Dinopoulosovi. To je závodník z Řecka a zapomenout nesmíme také na Španěla v dráze číslo 3. Tak jak to bude nakonec vypadat? Boje o 10. místo. Tohle to je ten souboj drah, které jsme zmiňovali. Španělsko versus Ukrajina. Španěl je z pohledu kamer té zadní části. To je totiž Španěl Fernandez. Teď na ní zamířili také kamery, tak abychom viděli detailní studii toho, jakým způsobem bojoval i s posledními metry dnešního finále B kategorie C1 muži na 500 metrů. Skvělý finish, ale také Ukrajince. A souboj o třetí místo ve finále B, tak jsme viděli právě reprezentanta ze Slovenska. To je Španěl, který se teď předsunul, tak aby ubral ještě nějaké ty desetinky, setinky, ale také možná tisícinky, které hodně často hrají roli, ať už se podíváme na trať 200 metrů, ale kolikrát také na pětistovku, kterou jsme sledovali právě v tuto chvíli. Teď tedy Španěl, který bude čekat na svůj čas. Letos 27letý závodník, Španěl na první pozici, Řek na druhém a Matěj Rusák na třetím místě ve finále B.